Vítám u nového dílu z takový podcastu, pokud se nemýlím, tak je to díl číslo 42, takže vlastně jubilejní, jubilejní díl. A dneska tady máme Pavla Rusnáka alias Styka a Styk je vynálezce Trezoru, spoluzakladatel firmy Trezor a dlouholetý cypherpunk. Vítám tě, styku. Ahoj, zdravím všechny diváky a posluchače podcastu. Díky, že jsi dorazil. My jsme to, to plánovali možná tak rok. Vím, že jsme nechtěli mít ten přesah s Kicomem, aby jsme si úplně nelezli do zelí, takže nedávno jsme říkali, Kicom to už bylo 10 měsíců. Slaše taky se měl už asi před tři čtvrtě rokem, takže je to takový hezky rozložený. A Já bych se možná na začátku zeptal právě na ten Cypherpunk, respektive mm. Open Source. Co je tohle vlastně, co si pod tím lidi mají představit? Když se řekne Cypherpunk a myslí, že je to ještě re relevantní hnutí v dnešní době. Mm -hmm. Tak Cypherpunk je vlastně hnutí, které vlastně vzniklo koncem 70. možná začátkem 80. let? a to, to, hnutí vlastně si uvědomilo, že už máme tady ty technické možnosti, máme tady jako matematiku, máme tady programování a skrz tyhle vlastně technologie my můžeme docílit nějakou společenskou změnu a vlastně to hnutí se zaměřilo tímhle směrem. Samozřejmě pak se rozvinula kryptografie postavená na těchto technologiích a vznikly první i aplikace jako PGP Pretty Good Privacy a celé, celé to hnutí Vlastně mělo za cíl pojďme ten svět udělat jako trochu lepší, protože e, ty tradiční způsoby jako možná úplně nebudou fungovat a je to vlastně tam vidím jakoby nějaký počátek ty, ty myšlenky, kterou, která o mě jakoby hodně rezonuje, že pojďme dát jednotlivcům e, strašně moc velkou sílu e, do ruk a je to v podobě právě těch nástrojů, které dneska už třeba běžně používáme a vlastně si to neuvědomujeme. Různý šifrování messengeru typu signál, nebo když používáme bitcoin, tak někde jakoby na pozadí je ta kryptografie a hmm. už to dneska vlastně bereme jakoby samozřejmost, ale v do to jako samozřejmě nebylo, protože všechno na internetu se posílalo vlastně v plentextu, textu, všichni to mohli číst. A co, co podle mě v té době bylo Jakoby zajímavé je, že tyhle lidi e, kolem toho hnutí si vlastně uvědomili, že je to potřeba jakoby začít řešit, protože to není v pořádku, že ty data na internetu vlastně plujou v otevřené formě. A co se týká toho, jestli to je nebo není furt aktuální, tak ono bohužel čím dál, tím víc aktuální to je, protože vidíme, že všude, všude se to prostě utahuje, různé státy nabírají různé formy absolutismu a, a diktatur a vlastně ty, ty, lidi, kteří se tomu vlastně chtějí postavit. Dneska se typicky vlastně domlouvají na, na, internetu a potřebují se nějakým způsobem mezi sebou domluvit a komunikovat, ale ono to moc nejde, když vlastně ta diktatura se vlastně na to kouká. Hmm. Ale abych jenom nemluvil o, o disidentech a o lidech, kteří jsou vlastně ně, nějaký, na nějakým by kraj e, pohodlnosti, bych řekl, e, toho režimu, tak já si myslím, že tohle je důležitý vlastně úplně pro všechny z nás jako nějaká prevence, aby vůbec k té změně, k tomu horšímu, jako by došlo. E, vlastně řeknu to trochu jinak. E, je podle mě důležitý, aby lidi mezi sebou byli schopni komunikovat e, privátně, protože když tohle jako nemáš, tak pak se můžeš stát terčem různých útoků, a nemusí to být jenom od vlád, ale možná i od nějakých různých jakoby, hnutí, které mají třeba jakoby, jinou myšlenku jako ty. Hmm. A vlastně ty, ty skupiny, které pak můžou mezi sebou komunikovat takhle, takhle privátně, tak pak vlastně se nemusí bát, že budou perzekováni třeba za nějakou inovaci, kterou vlastně vymyslí. Takže, hmm. abych to zhrnul, je to, je to podle mě důležité i dneska a nejenom pro ty lidi, co se na okraji zájmu, ale myslím si, že v dobrém zájmu jakoby nás všech tyhle technologie používat. OK, k těm konkrétním doporučením ohledně soukromí bych se dostal ještě trošku později. Asi probereme věci jako mm. Signal signál versus Telegram a tak dále. Ano. Teďka možná ještě k cypherpunku a kořenům Bitcoinu, protože Bitcoin vlastně vzešel z tady toho cypherpunkového hnutí. Že? A před Bitcoinem taky byly nějaký projekty vlastně z toho cryptographic mailing listu. Ty, ty, ty jsi třeba měl jako, uh, sledoval jsi tady ty cypherpunkový komunikace předtím, než vznikl bitcoin a zaznamenal si bitcoin, uh, kde jsi vlastně zaznamenal bitcoin tehdy, mm -hmm. někdy před těma deseti a více lety? Takhle, já, já jsem vlastně ročník 84, takže vlastně úplně ty počátky toho cypherpunku jsem jako nezažil, ne, ne protože jsem se ještě hrál na pískovišti, že jo. Ale uh, musím říct vlastně, že ještě i když jsem byl na střední škole, tak mě jako bavilo programování, ale tyhle věci, o kterých se teďka bavíme, mě jako moc netrápily, respektive ku mě ještě nedopluli. A vlastně první kontakt obecně jako s kryptografií nastal na vysoké škole? Já jsem studoval tady v Praze na Matfizu, na Karlově univerzitě a my jsme, my jsme, tam měli jakoby dobrovolný předmět, který se jmenoval ochrana informace. A já jsem si říkal, jako ochrana informace, co to jako je, ale pak, když jsem se jako do toho začet, tak to vlastně v silabu toho proč předmětu, předmětu byly jakoby právě různé jakoby algoritmy kryptografické. Já si říkám, to je jako hodně zajímavý z toho technologického pohledu. Tak jsem si ten předmět zapsal a vlastně jsem poprvé jako navnímal, co je ta symetrická, symetrická krypto fotografii a tak dál, ale furt jsem jako vlastně ještě nechápal ten rozměr, do kterého se vlastně jako by A pak vlastně, já nevím, asi 6 let po, tý, po škole jsem vlastně začal chodit na různé hackerské konference, třeba v Německu to má obrovskou tradici, hmm. jsou tam vždycky, v zimě byl House Communication Congress mezi Vánocem a Silvestrem, taková konference pro kdysi tisícky lidí, ten poslední měl nějakých 20 tisíc a tam vlastně si člověk zažil různé přednášky a tam vlastně pochopil, aha, tak vlastně ta kryptografie to není jenom, aby si lidi, aby se lidi připojili do internet bankingu, aby to bylo šifrované a aby pak i ta banka měla vlastně ty, ty data uloženy šifrováně na disku, ale že se to fakt dá použít i na různé další use casey, o kterých jsme se bavili i vlastně mezi lidma peer-to-peer, -peer, aby si vlastně ty informace a komunikace chránili a na těch, na těch konferencích jsem spoznal vlastně další lidi, jako třeba Pala Luptáka, Juraja Bednáře a ty vlastně jsou velmi dobrý vy vysvětlování těch věcí a těch důsledků, takže já jsem tam úplně propadl do ty jakoby, králičí nory toho cypherpunku mm. a pochopil jsem, že vlastně celý tenhle obor, ty ochrany informace je obrovský a mě zajímá spíš ta, ta část, jakoby ne ta korporátní, komerční, ale spíš ta, jakoby individuální jako a peer-to-peer. -peer. Takže tak jsem se vlastně dostal do toho hnutí, řekl bych, díky Palovi a Jurajovi. A co se týká bitcoinu, tak vlastně byl to rok 2009-10, když já jsem vlastně odešel z předchozí práce měl jsem našetřený nějaký peníze a rok jsem jako vlastně nevěděl, jako úplně, co budu dělat. A co se jako by v Praze v té době stalo, že takových lidí bylo víc. Mm -hmm. A třeba deset lidí, my jsme se dali dohromady a založili jsme v Praze uh, Hackerspace Brumlab, což byl prostor, kde se vlastně uh, podobně jako by lidi, který vlastně upřímně se vlastně nudí a nevědí, co se so životem a začali potkávat a přišli na to, že tady je vlastně spoustu problémů, které možná stojí za to vyřešit, ale ty, ty, ty firmy nebo prostě ty korporace jako nemají moc jako zájem, takže jsme se vlastně začali o tom bavit a byl to ze začátku spíš takový jakoby zájem jakoby o tu technologii, ale postupně, jak jsme ty věci objevovali, tak jsme objevovali ty další rozměry. A jednou jakoby z věcí, která se tam jakoby rozmohla v dobrým slově, byly bitcoinové meetupy. Hmm. Takže my jsme vlastně v roce 2011 někde, nevím, květen, červen začali dělat bitcoinové meetupy. A kromě jiného tam vlastně začal chodit i Slash, který nás našel asi někde na internetu na nějaký mailing listu, že takový hackerspace tady je. A ty meetupy byly, jak si umíš představit, jakoby hodně technický, protože když máš prostě 20, 20 nerdů, tak jsme řešili, jako jak je to vlastně super, kryptograficky postavený a tak. No, ale jakoby postupně... Postupně ta masa lidí jakoby rostla, ale furt se nebavíme o tisíckách lidí, bylo to třeba 20-30 lidí a už se tam začaly rozebírat i nějaký ty politické aspekty Bitcoinu a celý tohle vlastně vyvrcholilo za mě v tom roku 2011 tím, že v Praze byla první bitcoinová konference na světě snad, hmm. kterou organizoval Amir Taki a uh, ta konference se kon konala někde na pankaráci v Kongresáku a tam uh, tam vlastně se potkala vlastně ta elita toho Bitcoinu, protože celý Bitcoin podle mě měl dohromady asi nějakých tisíc lidí, takže byl tam třeba, byl tam třeba i Max Kaiser a, a tak dál, což bylo vlastně vtipný, že v takové malé místnosti dneska z, z dnešní optikou byly jako docela vlastně celebrity. Samozřejmě Palo a Juraj tam byli taky a vlastně s, tam, tam jsem zase jako procítil ten rozměr toho, co tady vlastně ten Bitcoin znamená z toho netechnického pohledu. No a to, to, už, to už jsme se jako s Markem bavili třeba, jaký, jaký, on vnímá problémy v tom Bitcoinu a tam vlastně padlo i, to slovo jakoby hardwareová peněženka. Pojďme, hmm. pojďme ten problém nějakým způsobem vyřešit. A zrovna na té konferenci, byl, byl přednášející z Německa, který vlastně říkal, já mám tady takový studenty a ty dělají jakoby hardwareovou peněženku a my jsme si říkali, to je, to je hustý, jako vlastně my, my, jsme nad tím přemýšleli taky a tenhle člověk jakoby už na tom dělá, to je jako skvělý. No ale jako, jak začal jako přednášet, jaký, jaké řešení jako by zvolili, tak nám bylo jasné, že to jako asi úplně dobře nefunguje, protože on, oni to stavili na nějakom Arduino a to Arduino by mělo, nemělo dostateční, dostatečnou jakoby sílu ty transakce podepisovat. Já jsem to hmm. tam hned jako spoč, spočítal na nějakom papíře a ukazuju Markovi, to, na tom hardwareu tu bude jednu transakci podepisovat jako pět minut, to jako nikdo nebude používat. Hmm. Tak jsme si jako řekli, OK, dobrý, ale nechali jsme to jakoby plavat a vlastně rok, rok na to byla druhá konference v Londýně, kde šel už jenom Marek a my jsme si vlastně řekli Marku dít se tam jako by a zjistí, jestli na tom někdo dělá nebo nedělá a když ne, tak to začneme dělat my. Takže Marek se z té konference vrátil a říká, no, styku, vypá, že to nikdo nedělá. Ten Němec úplně prostě zmiznul z planety, ten jeho student asi dodělal bakalářku a pak už že se našel nějaký jiný koníček. A to byly vlastně začátky toho trezoru, kdy jsme se vlastně furt jakoby potkávali v tom Brumlabu, Br Br ale už to nebylo takový to tlachání, už jsme vlastně začali dělat jako s Markem něco jakoby hodně konkrétního. Skvělé, mm, skvělý, skvělý. Já bych jenom doporučil posluchačům a kouknout na úplně první díl z takový podcastu, kde s Karlem Kijovským, uh jsme měli jako fotky těch prvních prototypů, je to hrozně zajímavý, protože Karel tehdy byl taky v, jako u toho, že akorát šel dělat potom automaty místo tezoru. Je, je, to, je to tak, vlastně Karel byl, dá se říct, jeden z prvních lidí, který vlastně v Brmlabu jsem potkal Aha. a Karel tehdy vlastně byl podobně jako já, Marek jako softwarový vývojář, dělal software, ale strašně měl ten drive, jako chtěl se naučit dělat ten, ten hardware a pamatuju si, jako by to bylo včera, on dones nějak nějaký ty programovací desky a říká, tam je ARM procesor, já se to chci naučit a udělám teda workshop a kdo se to chce učit se mnou, tak jako pojďte. A já si říkám, to je úplně hustý prostě, jako, mm. že vlastně tady máme platformu, kde někdo, kdo asi tomu nerozumí, se to chce naučit a stáhne jako sebou, jakoby další lidi, mi to přišlo jako vlastně lepší forma, jakoby edukace, jako když ti někdo prostě vystoupí za ten, za tu katedru a vypráví, uhum. jako pat, patronizing způsobem, jako jak ty věci fungují, takže tam jsme se to, jakoby, učili spolu s Karlem a jak říkáš, jako my jsme, my jsme původně s Karlem Uh, jako přemýšlel, jestli nedělat nějaký kryptografický tokeny pro banky, protože Karel, Karel slyšel uh, od nějakého známého, že tohle nějaká banka řeší, tak jsme začali dělat jakoby nějaký, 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 prototypy, ale pak samozřejmě, jak už to bývá, jako ty, ty korporace, ti pak řeknou, jo, jako chceme to, ale musí to stát jako maximálně 10 korun. Mm. Takže tam vlastně bylo úplně jasný, že tam jako vlak nepojede a Karel od toho projektu upustil a já už jsem měl jako minimálně ty základy, jak se ten hardware jako dělá a dali jsme jako dohromady síly s Markem a nutno říct, že to říkám jako základy, jak se ten hardware dělá, to jako Trezor byla moje, moje, vlastně jakoby první deska a na první dobrou to jakoby, jakoby, fungovalo, ale samozřejmě ta Trezor deska za, za těch nevím kolik to je už pomaly 11 let jako zažila nějakou evoluci, protože ten první design nebyl, nebyl úplně, úplně dobrý. Takže, takže vlastně byl to jako trošku malý zázrak, že to fungovalo. Ale jako ta deska od začátku nebyla ta produkční, která hmm. teďka se vlastně Jasne. používá. Já se chci jenom zeptat menší odbočku, proč se Brmlap jmenoval, co to je to Brm? To je dobrá otázka. Já nevím úplně uh, jako tu odpověď, ale mám za to, že ještě před Brmlabem byl uh, na IRC, taková prostě komunikační síť, uh, starší, uh, byl tam nějaký kanál snad Linux.cz, kde většina těch uh, dalších jakoby zakladatelů působila a oni měli nějaký mem uh, jako Brm. prostě yeah když někdo něco řek a ty jsi chtěl říct, na to nějak reagovat, ale vlastně nevíš, jako jak, tak si napsal jenom brom. Je možný, že to bylo úplně jinak, ale já jsem jako u toho zrodu toho slova nebyl a když se pak jako hlasovalo, jak se má ten jakoby hackerspace jmenovat, tak tyhle lidi to jako protlačil, já si říkám, mně to je fakt jedno, jako pokud pokud to bude plnit to, co chci, tak je mi jedno, jak se to aha, jmenuje, no. Aha. A teďka k Trezoru a k Open Source, uh -huh. vy jste teda takhle si hráli v tom Brmlabu s Karlem, se Slašem, Viděli ano. jste, že nikdo jiný tady tu hardwareu, bezpečnost tu Bitcoinu neřeší, takže jste šli do toho. A rovnou jste věděli, že to chcete dělat open source. Nebyla někdy uvažování, že, že to uděláte prostě jako zavřený hardware? Jasně. Já tam udělám ještě jednou krátkou no. odbočku. Já jsem, já jsem vlastně už nastínil, že před Brmlabem já jsem pracoval v jiné firmě a ta jiná firma se jmenovala Susalinox SRO a ta firma vlastně dělá jako komerční distribuci. Linuxu, která se jmenuje SUSE. A druhá, jako asi známější distribuce komerčního Linuxu je Red Hat. A mně vlastně přišlo strašně fascinující to, že vlastně na poli salesu ty dvě firmy vlastně mezi sebou jakoby soupeří o ten trh a vlastně mají jako tu samou misi, jako oni chtěli vytlačit ten, ten Microsoft ze státních zpráv a z různých jakoby soukromých subjektů, aby se tam nepoužíval Windowsy, aby se tam používal právě otevřený operační systém. Ale na poli toho engineeringu ty dvě firmy vlastně spolupracovaly, my jsme jezdili spolu na konference, já jsem chodil na Red Hat konference, lidi z Red Hatu chodili na Susi konference a mi to přišlo vlastně strašně strašně hustý, že vlastně my můžeme by spolupracovat a nevylezat vlastně kolo každý zvlášť a pak ať vlastně ten sales tým se to jako popere, ať to vlastně mm. prodá a vlastně jak se tak to vlastně mělo e, peníze přímárně by z toho supportu, takže vlastně e, vlastně to bylo jenom o tom. A to se tak, jako by ta filozofie na mě nalepila, že to je vlastně strašně super, když se vlastně nemrhá tím inženýrským potenciálem a ty lidi jako mezi sebou spolupracují. A nevím úplně, jak to měl Marek rozložený v hlavě, ale on jako Linuxák asi taky pochopil zase tu jiný aspekt toho open source, že když ti v tom Linuxu jako něco nefunguje, tak můžeš jakoby v tom se začít, začít hrabat, a mm. protože máš ten zdrojový kód, tak můžeš to tam možná opravit, a když to opravíš, tak to můžeš poslat tomu vývojáři a on to asi pravděpodobně integruje a ten problém se vyřeší. Mm. Zatímco na druhé straně, když používáš jakoby Windows a narazíš tam na nějakou chybu, tak to jako je těžký opravit, protože nemáš ty zdrojové kódy a kdyby se ti náhodou zázrakem povedlo zjistit, kde ten problém je, tak to nahlásíš někam na support, tam to asi zapadne, když někdy se to nedostane a obecně jako Microsoft tehdy v těch 90. letech jako nebyl postavený na, na, tom open source, teďka už se samozřejmě posunul někde úplně jinam. Hmm. Takže z tohoto z tohoto podhouby vlastně vzýšla e, ta myšlenka dělat trezor jako open source a pak já vlastně zrekapituluji ještě ty, ty, ty důvody, ale ono v té době to ani jinak moc nešlo udělat, protože Bitcoin je taky open source, e, jsou ty zdrojové kody pod otevřenou licencí, e, jsou k dispozici a tehdy ta bitcoinová komunita byla nějakých 100 až 1000 lidí a všichni vlastně chtěli vidět ten zdrojový kód, aby věděli, že to je v pořádku. Takže ten první aspekt ty auditovatelnosti tam jako byl jasný. A druhý aspekt, který vlastně my jsme chtěli, je, byl i to, že ten kód není jenom jako k dispozici k náhlednutí, ale že je fakt jakoby pod otevřenou licenci a my jsme zvolili zrovna tu takzvanou virální GPL3 licenci, která vlastně funguje tak, že dokoliv ten náš kód jakoby použije, tak ten kód, který postaví nad ním, musí být taky pod tou stejnou licenci, takže ona vlastně identifikuje ty další kódy a my pak třeba když se rozhodneme ten jejich kód použít, tak vlastně taky jako zpátky ho použít můžeme, což mi přišlo vlastně strašně, strašně zajímavý. A upřímně jako jeden z těch faktorů bylo, jako co když nás to jako přestane jakoby s Markem bavit. Jako to, já jsem říkal tehdy, ten Bitcoin byl jako strašně malý experiment, my jsme vlastně vůbec nešli do toho s tím, že vyděláme Randall, na to přišlo jako zajímavý technický problém k vyřešení. A co kdyby se nás to teda přestalo bavit, tak jsme si řekli, no tak tam by byly ty otevřené kódy pod dobrou licenci, jak kdokoliv to může jakoby vzít a v, pokračovat v tom dál, takže to byl jako další důvod, proč to takhle udělat. Mm, mm. Jo, a um, očividně to dobře fungovalo, protože uh, těch uh, jako security bounty, se tak uh, jste během let uh, rozdali, nebo jako mm. everdovali docela dost, že jo, a bez... Uh, z tady toho příspěvku lidí jako Salim Rashid, se Slašem jsme to tenkrát rozebírali, tak by se asi Trezor nedostal tam, kde je dneska. Je to tak. A ty teďka vlastně jakoby víc rozvinul tu auditabilitu toho mm. open sourceu, ale ještě, ještě řeknu i tu druhou stranu mince, že dobře to zafungovalo i v tom, že vlastně vzniklo mnoho jakoby klonů Trezoru. Mm. A ono ze začátku samozřejmě to nebylo nechci říct, že nebylo to moc příjemný, ale jako nějaké obavy obavy tam byly, co když nás tady někdo převalcuje, nějaký vysíčkový fan prostě hodí něk na, na někoho z 10-100 milionů dolarů a udělá je lepší kopii. Ale pak vlastně jako se mi to trochu rozleželo, v hlavě a si říkám jako no a co, jako když někdo když někdo jako utratí strašně hodně peněz na to, aby udělal lepší hardwareovou peněženku, která de facto bude jenom lepší trezor, tak za mě, jako ta mise byla splněná, můžu dělat, dělat jako něco, něco jiného, jako možná jsem jako nevydělal strašně moc peněz, ale jako to od začátku, jako vůbec nebyla ta motivace, my jsme chtěli řešit ten problém a když ten problém vyřeší někdo lépe, tak jako, jako bravo. Mm -hmm. Co se ale stalo je, že vlastně ty klony jako vznikaly a vznikají, ale my už jsme měli vlastně za sebou, já nevím, pět, šest, osm let, jakoby vlastně dobrý reputace a ty lidi se spíš jakoby stejně obraceli na nás, protože když si chceš někam uložit jako veškerý svůj majetek, tak škrtit, škrtit finance v tom smyslu, že si radši koupíš prostě hardwareovou peněženku za 40 dolarů versus 80 jako moc, moc nedává smysl. Plus samozřejmě my jsme měli o hodně lepší support než nějaká, nějaká firma, která, která mm. to jenom vyklonovala a vlastně úplně nerozuměla t tomu, co, co to vlastně vyklonoval. Mm -hmm. No k těm klonům a konkurenci uh, a licencím jako takovým. Uh, máme tady Coldcard, který začal taky jako open source, pokud se nevím, ano. a oni to potom zavřeli, takže uh, jako k čemu jsou vlastně ty licence, nebo jaká je ta vynutitelnost, když Coldcard tohle může udělat? takhle. Já už jsem vlastně říkal, že my jsme zvolili takzvaně tu virální licenci, tu GPL3, která tě vlastně nutí to nechat jakoby otevřený. A pak je druhá licence MIT, která, pod kterou je třeba i ten Bitcoin a ta vlastně říká, jako dělej si s tím zdrojákem co chci, jenom mě prostě jako nežaluj, pokud ten, ten zdroják ti prostě sežere babičku nebo něco takového. A co se vlastně stalo je, že Coldcard, když vlastně začínal tak on vzal zdrojový kód i Trezoru, takže vlastně ten jejich zdrojový kód vlastně musel být taky pod tou GPL3 licencí a on i pod nějakou, po nějakou dobu takhle byl jako open source. A pak se vlastně stalo to, že přišla jakoby další konkurence, Foundation Devices, který vlastně vzali cold card, udělali zase se to hodně jako řeší na Twitteru, jestli to klon, nebo jestli to konkurence, ale to je vlastně no. úplně jedno. Takže budu říkat, že to udělali klon, který pak jakoby vylepšovali a to se jako lidi z Kodkardu jako nahněvali a řekli, tak to se nám prostě nelíbí a udělali vlastně to, že ten, že ten kód vlastně překlopili do licence, která byla která je vlastně ve stavu, tady se na to můžeš koukat, ale vlastně nemůžeš to použít pro komerční použití. No ale na to, aby tohle museli udělat, tak museli oddělat úplně všechny, všechen kód, který vlastně pocházel z trezoru. Mm -hmm. Protože kdy, kdyby tam byl i jeden řádek kódu z trezoru, tak on vlastně by infikoval celý ten zbytek. Takže oni vlastně asi, asi možná rok jim to trvalo, než všechno tohle vlastně dali pryč. A až, až tohle dali pryč, tak pak mu, mohli změnit tuto licenci. Mm -hmm. Jako já to nebudu hodnotit, jestli je to dobrý nebo špatný, jako konec konců je to jejich rozhodnutí svobodný a musíme to respektovat, ale myslím si, že, že toto je jako trochu zbytečný ve smyslu, že ten klon už jakoby stejně existuje, stejně je ohrožuje a myslím si, že v tomhle stavu to má spíš jakoby ty nevýhody, jako furt jim to dává komunita sežrát, když se Rodolfo řekne, že prostě na to kašle a chce si prostě užívat někde v Karibiku, tak nikdo ten vlastně nemůže ten kód jakoby vzít a použít. Mm. On samozřejmě na poslední chvíli by mohl říct, OK, tak prostě rušíme tu licenci a dáváme tam zpátky nějakou tu virální, to jako taky se může stát, ale to si spíš jako nemyslím v jeho, v jeho případě. Děkuji za sledování a poslech Stekui podcastu. Stekuji podcast je sponzorovaný firmou Trezor, trezor.io, hardwareové peněženky, dále firmou Brains, brains.com, vše ohledně bitcoinové těžby a ekofarmou Arnultovice, biomasíčko.cz, použijte promokód Stekui pro 10% slevu na první závoz. Pokud mě chcete napřímo podporovat, Můžete jít na platformu HeroHero, Hero, kde získáte různé výhody, jako jsou bonusové obsahy, slevu do e-shopu a další. Děkuji a uvidíme se zase příště.